V multifunkčním centru Hlinsko se v sobotu 1. března uskutečnil další z plesů. Tentokrát zde svůj čtvrtý reprezentační ples uspořádal fotbalový klub Kameničky. K tanci a poslechu hrála hudební skupina Artur a speciálním hostem večera byl zpěvák Petr Spálený se svou kapelou Apollo Band. Společenský večer začal po 20. hodině a doprava z Kameniček do Hlinska zpět byla zajištěna. V multifunkčním centru byla připravena i bohatá soutěž o ceny. O navození té správné plesové atmosféry se postaralo i předtančení. Dalším plesem, který se zde v měsíci březnu ještě uskuteční, bude ples benefiční. Ten se bude konat v sobotu 15. března a také z něho vám přineseme aktuální informace.